Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 29, je nadepsaná B13 a začneme prvním cvičením. Vidím zde delší zadání, zvládnete to? Tak já chvilku počkám. Tak, teďka já přečti nakresli nebo zakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Máme začít čtením. Přečteme si tuhle první úlohu. Venku pípá deset kuřátek. Housátek je o tři více. Kolik je venku housátek? Pozor, otázka. Ta si zaslouží pozornost tím, že si ji potrhnu a nějakou pastelkou, tak já jsem si vybral červenou, tak pravítko dám pryč. A máme přečteno, a teďka zakreslit na osu. Takže osy jsou tady, k téhle větě patří tahle osa. Venku pípá 10 kuřátek, takže já vyznačím na číselnou osu 10. A to znamená, že to bude až sem a teď vyznačím 10 na číselné ose od nuly do desítky. Tak, housátek je o tři více. To znamená, že jich je stejně jako kuřátek a o jednu, o dvě, o tři více. Takže až sem tolikhle je housátek. No a kolik těch housátek vlastně je? Je to o více, takže já musím začít tím, kolik je těch kuřátek, protože to je stejně, takže 10. Ovíce přidávám, takže plus a o tři více přidávám 3. 10 plus 3 rovná se 13. Takže já mohu na číselnou osu sem dopsat 13. Vracím se k otázce, kolik je venku housátek? Odpovídám, tady už mám trochu předepsanou odpověď. Venku je dá. Ven ku je je, je a teď jsem vypočítal 13 a pozor, tohle jsou housátek. Tak první slovní úlohu jsem udělal já, no a tu druhou tu nechám na vás. Takže prosím vyřešte samostatně, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak a jdeme na to řešení. Já si ho otevřu. Trošku ho zvětšíme. Tak. Tohle jsme vyřešili stejně. A teď to druhé. Četli jste. Na záhonu je jedenáct tulipánů. Narcisů tam je o dva více. Kolik je na záhonu narcisů? Mohli jste si potrhnout potrhnout tu otázku. A teďka já nemám pravítko. Vidíte, jak to mám křivý. Takže radši podle pravítka. To vypadá daleko lépe. No a nakreslit na osu. 11 tulipánů. Takže... Až sem je modrá čára. Narcisů o 2 více, takže od těch 11, 1, 2 více, kolik to je? Vyřešili jste příkladem. 11 o více plus o 2 více plus 2 rovná se 13, takže sem můžeme klidně dopsat 13. Otázka: Kolik je na záhonu narcisů? Odpovídáme: Na záhonu je 13 a tohle jsou narcisy narcisů. Tak máte to stejně? Výborně. Takže jste zvládli samostatně slovní úlohu o více.